Trapný nick. Asi. Ešte ja mrdám na jitter click, lebo mňa sa nechce klikať. Autoklik, hej. Au! Au! Dobre. To co bylo? Ja neviem. Daj sumo. Sumo, hej. Mm-hmm. Je, počkej. Počkej, co dáme? Tuhle má potřeba. Do píče, pešlo. Ja tu teraz žerem hrianky. To co je zase hrianky? Toasty. Jaj. Auč. What? Piči, wow. A mám tu dobrý drink. Co máš? Red Bull. Jaj, to je dobrý teďka takhle na večer, no, to potom prej dobře spíš. Po pol roku mám Red Bull, chápeš? Aha. Lebo ja som nemal piť Red Bull, lebo som mal ADHD. To sme si nevšimli nikdo. Ne! Aspoň neusínáš ve škole, ja mám s tým problém, pretože ja... Ja sa nudím na hodinách a klepem furt s nohou. Furt. Dobre. Tak. Pekne. Ako mi v kuse dáš ten druhý skurvený hit? Nie, počkaj, ja nemôžem nadávať, lebo to točí. Môžeš, to je úplne jedno. To je úplne jedno. No ale mne to nie je jedno. Toto video bola pasť. Ja som nevedel, kde si ty splýva s tým karpitom. Ne, počkaj, ja sem te nechám. Nie, a jedem. Ne. Kamene. Lol. Ale kdybych měl zkušenost trochu víc nalaz, tak teďka nemám uši. Tak to je úplně spožděný. Já se cítím jak na Happy Xli. To zhodil perlu, jo? Ok, takže teďka nemáš nabitou. Teraz ani ty. Hej! Nepotřebuju. Co? Jak to? Já jsem... Pojď, pos. Nie. Nie! Oh! Nie! Prosím, potky, nie! Ja som mal jedno srdce, to som nemal šancu. Pots don't fall faster. Ja sa idem byť na schodoch. Fuck! Cringe. Vysvětli, jak můžu mít hapis moderátora, však to je jeden z nejznámějších cheaterů vůbec, what the fuck. OK, schody nejsou moje věc, ne. Ty jsi taky spadl? Nice. Jo. Yeah. Ty jsi kde? Nahoře. já jsem to savenul. Ne, co? No to, že si spravil. Sa čudil. OK. Prečo ja boxujem s mesom, chápeš ma? Nie, to bol omrt! Jo! Oh yeah. Ty si kakos. Púl hápka, ja měl púl hápka. Chápeš to? Oh my god. To si budem vyčítať do konca života. Ne. To 100%, ja som taký no-lifer. Ne! Tak to běž do piče! Tak to běž do piče! Ne! Tak to nemám šanci! Kurva! Já si ty potky hodil normálně. Já nevím až kde letěli. Dobře, daj něco, daj build u HC. Ty vole. To bude mrtě. To bude... Wow, normálně ten Red Bull už cítím v koži. Jo, takže... Já jsem dlouho nehrál Minecraft už. Já jsem dlouho nehrál build u HC. Ne! Ne! To je zrada. No ale ide mi, to máš pravdu. A ty Annihilation. Ten prut je tak pomalý, proste to nemá vôbec cenu. Oh my god. Ne! Ty vole, kebyš do toho vlezl. Ja som to tam nechal.
Ten luk je pomalejší než já, ty vole, co to je? Ej, yes, baby! You like a baby? Oh yeah! Ok, to znělo divně. Ach jo. Virtuace mi nejde. Jo, tak buildovace je aspoň jediná věc, kde aspoň trochu proti tebe excelujem. Jediná věc, co mi... Ať netreba ku tomu jitter klikáš tak moc. To ne, no. Já. Wow! Oh, tak... Ne! Oh fuck. To se vám zapálilo svou vlastní lávu, ty vole. Ten luk co je, halo? Já jsi zněl jako Babiš. Fakt? Počkej, ty jsi z jaký, jako Česká, jako je Morava, Morava alebo... No. Proč? Jo, ty jsi Slovak, že čo nedošel do Prahy. Tak je to tak pravý, Morávako. Vlastně jako Babiš úplně. Ale to je kvůli slivový, máš prostě takovou... Jo, to je pravda. Popletenou slovnu zásobu. Jo, no, hlavně podpletený hotkeys teďka úplně. A... What? What? USK je broken. Good fuck. Good fuck. Ty vole. Good to jsi nepočul. No já ne, ale obesko jo. Jsme si to rozdali. Splivnět. Ale my to mají buchlí, tady není světlo, what the fuck. Je. Yeah. Si to musíš koule. Ne. Ne. Oh yeah! Haha! Nejhorší hod na světě, pojď. Nie, to je to kombo. Ne, Gepl. Gepl, Kriste páně, Gepl je ještě, Gepl je ještě další. Oh, počkej, to je strenčka, aha, je počkej. No, to by se mohl vypít, no. A mám na skok jeden hit. Aha, to už nemám, super. Počkej, proč mám také velké fouko? Kolik máš? 80. Co mal. Aaaa! Jo, budem držet Bčko. What the fuck? To je záživnej fight, co? Jo. Tak a rozkončíme. Práve teraz som skončil jitterovať. Čo? No ne si uvedomuješ, akú má CPSka proste sílu. Však jo? Ja tu nemením jitterovať pol hodinu. Ah, CO?! Yes. Ale však si to... Jo, alebo subky, kámo, toto mi ide. Toto normálne ti nebudem ako nič vrábiť, ako je toto mi ide, fakt. Akože no homo, ale toto mi ide. Nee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 
What? Ne! Ah! Ne! Kolik si jde? Jsem mal. Ty vole! Počkej, já tě na těch soukách porazím, ti říkám. Ono by to nefungoval normálně, ten pi... Dobre, to je, to nebudem se vyhovárat, prosím. Počkej, vieš čo, daj vanila, daj vanila, okay, dobre, a potom to daj vanila, okay, tam dostane okay. Normálně milion poisonov, luk a já ještě nevím čo. OK. Já jsem si dal F1, já jsem si dal F1 na místo jednotky hotbar. Ježiši Kriste, daj vanilu, já chcem vyskúšať tu vanilu. OK, počkej, toto. Tam dostaneš milion poisonov, kámo, to je... Já vím, no, to je to úplně přepodkovaný, koukej na to prostě. A luk tu dostaneš, že na 100%. Luk ne, naštěstí. Kriste, paňa, nevím, čo je čo. Oh, yes.
Své kumy, vole. Právě tě ťažko hitnout, lebo prostě poison mi vyžere hity. Právě, přesně. Víš, co jsem zjistil? Že v rankedech je lepší si nepít fire resist, protože on pak nemáš knockback, prostě jak ten oheň hituje. Tak ti typci prostě vůbec neví potom, kde seš. No dá ti toho veľa väčší damage potom dole. Vůbec právě, to je jenom ten oheň úplně malinko. Arena XD, to čo je Arena XD? Nevím, ale je rovná. Já mám rád ty rovný mapy, protože, nevím, vidím prostě celý nebe, chápeš, a mám rád pohled na nebe. Jo. Yeah. Oh, na hlavu, kámo. A ty jsi dostal taky, nice. A teraz mi ten poison končí. Já jsem takový autista, já jsem si to hodil i sobě. Já no. Ještě to je také annoying as fuck, oh my god. Oh my god. Pojď do prdele, kámo! Ten poison! Ty dostaneš revenge normálně. Spiritu, a já mám slowness furt ještě. To prči, jak může být taky ľavý? Já jsem tě hodil podku! A to jsem taky myslel, to mi neříkají ze srandy. Oh, ty sečná! Rovno trefa do hlavy. Já jsem zvolený. Už chápu, proč jsem měl pít ten Red Bull, ty vole. Když ten Red Bull mi začne travit, tak o hodinu. Abo vtedy, keď pojďme spať. Ano. Já vůbec neumím debuff, ty vole, jsem to špatný, co těbe. Dobré, dal jsem podku aj těba, super. No, ani bych neřekl. Kolik máš potek, ty máš tak bar, ne, ty vole. 5. Jo, já jsem počítal a ty si máš koliko máš ten čas. OK, OK, tak teraz nemám žádné. Vyhrál si to. Prosím! Ten inventár. Já vidím. 2,5 srdíčka. 2,5 srdíčka i beti, tak počkej. Ten Nikro, ten Nikro má tak sere, ako nás furt iba... No dobré, ok. Ja iba čakám, že kedy ti to dať. Kurva! Oh, right in your face. Take this. You fucking what gay. To co bylo za knockback? Já mám úplně hyper FOV s tím slownessem, to je úplně hrozný. Ten hyper ještě žije vůbec. Ne, on se to vysral. On občas natočí Fortnite, ale PvPčko lignu, protože ho celá komunita poslala úplně do piče. Jo. Ale už každému je jasné, že on hackuje. Ale oni už se smáli i v zahraničí prostě, chápeš už? Jo no. Wow! Jo, vedle. Ha. A do prdpečí! Už tu. Normálně už nervy mám. Red Bull mi dala krydla, mi akurát nervy mi dala. Ty si taká kuro... Řekni to. Nie. Mesia fanu... stala ve videu, ha, exposed. Fanušíkovi a to sú, hej, malé deti a proste ja to mám nadávať, ne? Som mŕtvý, fakt. Ja som úplne do srany. Už... Čo, ty sluši na mne? Ty sluši na mne? No ja som nič nemal. Všetko som minul, normálne, ja som si chytal paniku, ešte čo tu je také? Jo, 5 smyslu, no. Taký je.